Ahoj, vítej u dnešního videa. Dneska se podíváme, kdo je ve skutečnosti Elon Musk, co vše vlastnil nebo založil a jaké projekty se dotýkají nás všech. Musím přiznat, že i přes moji osobní averzi v Elona Muska jsem se snažil tohle video udělat co nejvíc objektivně a nezaujatě. Doufám, že z toho budeš mít podobný pocit. Zaměřil jsem se na pozitiva i negativa a na zajímavé věci, které si třeba ještě nevěděl. Klidně mi napiš do komentáře, jaký máš názor na Muska ty a jestli se po zhlédnutí videa tvůj názor změnil nebo ne. Tohle video vydávám znovu, to původní YouTube omezil, proto tentokrát vynechávám kapitolu o ovlivňování. Odkaz na původní video ti dávám do popisku. A přidal jsem ještě jednu část o Muskově projektu, který zainvestoval v roce 2021. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, určitě mě začni odebírat a další obsah uvidíš jako první. A teď se prosím pohodlně usaď, začínáme. Musk se stal nejbohatším člověkem na světě v lednu 2021, kdy jeho čisté jmění dosáhlo 185 miliard dolarů a předstihl zakladatele Amazonu Jeffa Bezose. A v prosinci 2024 jeho majetek překonal hranici 400 miliard dolarů. To z něj učinilo prvního člověka v historii s takovým bohatstvím. Pojďme ale od začátku. Musk se narodil roku 1971 ve městě Pretoria v Jihoafrické republice. Z běžného mládí s problémy s rodiči a otcem mě nejvíc zaujal jeho dědeček Joshua Haldeman, který byl v Kanadě za druhé světové války zatčen kvůli své příslušnosti k hnutí Technocracy Incorporated. To obdivovalo německého vůdce Hitlera, prosazovalo zrušení demokracie a zavedení diktatury vědců a inženýrů. Peníze na podnikání dostal Elon od otce, který vlastnil v Africe smaragdové doly a kterého později měl označit za hroznou lidskou bytost. V roce 1996 založil se svým bratrem Kimballem projekt na poskytování map a online adresářů pro noviny. Začínali v době, kdy ještě internetu nikdo nerozuměl a jejich hlavní konkurence mapy Google ještě neexistovaly. Po několika letech celý projekt prodali tehdejší firmě Compaq, která následně přešla pod Hewlett-Packard. Musk měl z prodeje 22 milionů dolarů, celková cena byla 307 milionů. Značně mu to pomohlo k rozvoji dalších projektů. Ještě téhož roku Musk založil projekt X.com, což byla online platební platforma. Opět to bylo v době, kdy bylo možné si na internetu koupit jen zlomek toho, co dnes. Tehdejší e-commerce byla v plenkách a měla několik zásadních omezení jako omezený výběr produktů, méně specializovaných obchodů, skoro žádné uživatelské recenze a informace, omezené platební metody a hlavně samotné doručení trvalo dny i týdny. Byla to doba, kdy bylo revoluční si objednat knihu online, kterou dostaneš až po nějaké době. I přesto tomu Musk věřil a šel do toho. Firmu vedl až do září 2000, kdy se spojila se společností Confinity a následně se přejmenovala na dnes už známý PayPal. Firmu v roce 2002 koupilo eBay za 1,5 miliardy dolarů. Musk jako druhý největší akcionář obdržel 165 milionů dolarů. V době, kdy byl odvolán z vedení společnosti, měl neshody s kolegy. To ostatně odráží i samotná doména, kterou si Musk nechal u sebe. Zkus si schválně do prohlížeče dát tuhle původní adresu, kterou má Musk registrovanou už více jak 25 let. Kam tě to dostane? Získané prostředky z prodeje PayPalu se snažil přetavit na společnost SpaceX, díky které chtěl ovládnout kosmické lety a především získat financování z NASA a Pentagonu. Firmu založil v roce 2002 s celou řadou inženýrů a odborníků na raketovou techniku. Největší zlom přišel v roce 2008, kdy se po řadě neúspěšných testech dostala raketa Falcon na oběžnou dráhu. Cena startu rakety Falcon 9 je zhruba 67 milionů dolarů. Je to výrazně levnější než konkurenční technologie, a to díky znovu použitelným raketám. Mezi klíčové zdroje příjmů tak patří především vládní zakázky od NASA, Pentagonu a od amerického letectva. Aktuálně zásobuje a přepravuje astronauty k mezinárodní vesmírné stanici pomocí lodi Crew Dragon. Pro americkou armádu Pentagon a ministerstvo obrany zase pomocí raket Falcon 9 a Falcon Heavy vypouští vojenské satelity a plní další tajné mise. Stal se klíčovým partnerem armády pro projekt amerických vesmírných sil a řeší pro ně vojenskou verzi Starlinku, což se jmenuje Starshield.
Vypouštění satelitů využívá i široká veřejnost, která se může připojit k internetu kdekoliv po světě v rámci sítě Starlink. Ta měla ke konci loňského roku skoro 3 miliony uživatelů. Služby využívají i firmy a státy. Například Ukrajině dodávají internet zdarma, platí ho Pentagon a další subjekty. Polsko financovalo více než 10 000 terminálů pro Ukrajinu. Jsem ještě tam v suvku. Koukni se na mé druhé video. Je o Ukrajině a umělá inteligence spočítala, kolik peněz dostala Ukrajina od celého světa od začátku konfliktu. Odkaz najdeš v popisku. Finance získávají také z komerčního vypouštění satelitů pro společnosti OneWeb, Iridium nebo SS. Do budoucna plánují rozšíření přepravy nákladů do vesmíru a zavést zajímavou novinku, a to tankování paliva ve vesmíru. Může případně i vydělávat na meziplanetární přepravě nebo turistických letech k Měsíci a Marsu. Značku Tesla Elon Musk nezaložil. Tu založili v roce 2003 Martin Eberhard a Mark Tarpenning. Musk se k ním připojil o rok později, a to díky investici 6,5 milionu dolarů. Stal se předsedou představenstva, získal kontrolní podíl, měl zásadní vliv na rozhodování a stal se hlavní tváří celé značky. V roce 2008, kdy převzal vedení, vlastnil 20% všech akcí. A právě i díky této investici Musk později extrémně zbohatl. Jako první model představili svůj Roadster. Bylo revoluční, jen o něj nebyl zájem. A kdo si ho objednal, musel na něj kvůli omezené kapacitě výroby čekat mnoho měsíců. Podstatně vyšší popularitu zaznamenal následný model S, který se vyrábí doteď. Kromě aut vyrábí Tesla baterie pro domácnosti a menší města. A v roce 2016 koupila automobilka další Muskovu firmu, kterou osobně zainvestoval. Šlo o projekt na výrobu solárních panelů a mělo to vliv i na rozvoj samotného biznesu s bateriemi. Hodnota transakce byla přes 2,5 miliardy dolarů. V témže roce Musk založil projekt pro stavbu podzemních tunelů pro autonomní elektrická vozidla. První testovací tunel v Los Angeles, nazvaný Loop, měl přes počáteční skepse pozitivní ohlas, a tak začali plánovat výstavbu dalších tunelů, které se staví dodnes. Pro mě je asi nejzajímavější zpráva z letošního února, kdy Arabské Emiráty oznámily dohodu o vybudování Dubai Loop. Pilotní fáze bude zahrnovat 11 stanic v délce více než 17 km pod nejpřetíženějšími oblastmi Dubaje, které přepraví 20 000 cestujících za hodinu rychlostí až 160 km za hodinu. Postupně se bude rozšiřovat tak, aby trasa odbavila 100 000 cestujících za hodinu. Koncept s vysokorychlostní dopravou měl původně propojit města a státy, měl konkurovat především vlakům a letadlům a pomocí systému kapslí ve vakuu se měly pohybovat rychlostí až 1200 km za hodinu. Po několika letech vývoje a různého přeprodeje firem celá myšlenka zanikla. Od roku 2016 také řeší projekt pro spojení lidského mozku a počítače. Krom klasických prvních fantastických myšlenek má jít o pomoc lidem s neurologickými poruchami, které postihují nervový systém, jako je Alzheimerova a Parkinsonova nemoc nebo paralýza. První prototypy pro ovládání strojů pomocí myšlenek byly testovány na zvířatech, zejména na prasatech a opicích. V roce 2020 představili opici, která byla schopna díky implantátu v mozku ovládat videohru pouze pomocí myšlenek. Samotná technologie spočívá v použití mikroelektrod, které zaznamenávají mozkovou aktivitu a přenášejí ji do počítače. To pak umožňuje obousměrnou komunikaci. Ačkoliv je prý projekt připravený na testování na lidech, vyvstává stále řada etických otázek. Řada kritiků vyzdvihuje otázky budoucnosti samotných lidí, kteří se po spojení s počítačovou technologií mohou stát novou rasou. A kdo ví, třeba i tou dominantnější. Velkou část tvoří OpenAI. Jde o jazykové modely, které po celém světě slavily ohromný úspěch v generování textu, analýze a porozumění různých jazyků. Musk byl jedním z hlavních zakladatelů a 3 roky jeho součástí od roku 2015, přestože technologie stále využívá v rámci projektu Neuralink. Jeden z nejnovějších projektů Muska je Boxable. Prostřednictvím své nadace investoval částku ve výši 50 milionů dolarů. Jde o modulární domy, které jsou snadno přepravitelné a montovatelné. Firma má už 3 továrny, kde se vyrábí celé řešení jako na běžícím pásu. Tím se výrazně snižuje cena za pořízení. Ten základní je zhruba od 50 tisíc dolarů. V českých korunách to je skoro 1 200 000. Připlatíš si jen za dopravu, instalaci, připojení na sítě a vyřešíš si povolení. Přitom průměrná cena za normální prodaný dům byla ve státech přes 500 tisíc dolarů. Pro představu v Česku byla průměrná cena za rodinný 100-metrový dům skoro 5 milionů korun a modulární si mohl koupit kolem 500 tisíc. A ve státech je nejnižší cena těchto domů zhruba 8 tisíc dolarů, obvykle je ale nezařízený. Zájem o Boxable se zintenzivnil poté, co Musk prohlásil, že používá jeden z jejich domů poblíž základny SpaceX v Texasu.
Po tomto oznámení přestali uvádět datum dodání, protože začali čelit vysokému počtu rezervací. Těch mají už přes 200 tisíc, dodali zatím přes 600 domů a zapojilo se už více jak 40 tisíc investorů. Investovat může prakticky kdokoliv. Dokonce mají na webu, kolik dávají odměnu za investovanou částku. Klidně mi napiš do komentáře, jestli bys v takovém domě chtěl bydlet. Musk se objevil v několika filmech a seriálech, kde většinou stvárnil sám sebe, nebo byl jeho obraz součástí příběhu. Osobně jsem ho poprvé zaznamenal v krátké scéně filmu Iron Man, kde se setkává s Tonym Starkem a prohodí si spolu pár vět o investicích pro Stark Industries. Mr. Musk. Congratulations on the promotion. Thank you very much. You're welcome. Those Merlin engines are fantastic. Good idea for an electric jet. You do. Then we'll make it work. Ačkoliv scéna trvá jen pár vteřin, stala se jednou z nejslavnějších v Muskově kariéře ve filmovém průmyslu. A upřímně musím říct, že až zpětně jsem přišel na to, o koho vlastně jde. Hello, I'm Elon Musk. Sir, this is Elon Musk. For some reason he's sharing a console with Homer Simpson. His mind is as rich as an Italian wedding. Objevil se taky v teorii velkého třesku, kde si zahrál sám sebe. You're Elon Musk. I am. Nice to meet you, Howard. It feels great to come down here and help the less fortunate, huh? Oh, yeah. Someone hardly touched their pumpkin pie. Want to share it with me? A třeba ve filmu Men in Black se objevuje na obrazovce jako mimozemšťan v utajení. Musk má určitě řadu plánů, co bude chtít dělat do budoucna. Mezi ty největší určitě bude patřit robotika a umělá inteligence. Jeho cílem je vytvořit roboty k lidské práci v těžkých nebo nebezpečných podmínkách. A pak je tu kolonizování Marsu. Má to prý být jeden z nejdůležitějších cílů pro lidstvo, pro samotné přežití, pro ochranu před katastrofami, jadernou válkou nebo změnou klimatu. Tomuto tématu jsem se věnoval v samotném videu o skutečném životě na Marsu. Odkaz ti dávám do popisku. Právě s Marsem se váže i jeho kontroverzní výrok, kdy v roce 2015 na konferenci v rámci Mars Society mluvil o možné tvorbě atmosféry na Marsu. Musk navrhl, že můžeme bombardovat Mars jadernými hlavicemi, aby se zvýšila teplota na jeho povrchu a vytvořila se tak hustší atmosféra, což by mělo umožnit vznik tekuté vody a podmínky pro lidskou kolonizaci. Tento návrh měl být součástí širší vize, jak by bylo možné terraformovat Mars. Výrok však vzbudil značnou kritiku a pobouření, protože taková myšlenka by byla extrémně riskantní, neetická a technologicky velmi náročná. Navíc by podobné přeměny zahrnovaly narušení přírodního prostředí planety Mars. Elon Musk má zajímavé myšlenky a řada z nich formovala moderní technologie. Najde se ale taky řada kroků a projevů, které negativně ovlivňují vývoj jednotlivých projektů s ním spojovaných. Má také velký zásah v médiích i na sociálních sítích, proto různé myšlenky, které řekne, se celkem rychle dostanou mezi lidi. Je jen otázka, do jaké míry to myslí vážně a do jaké míry je záměr pouze samotné šíření jakékoliv informace o něm a jeho projektech. Celkem zvláštní byly dva výroky, které na sebe trochu navazují. V roce 2020 řekl, zůstaňte doma, nechoďte do práce, ani když jste zdraví. Byl samotný počátek pandemie COVID-19 a Musk musel během kalifornské karantény uzavřít továrnu Tesly ve Fremontu. Následně rok poté řekl, že práce z domova je pro slabochy. V řadě lidí to vyvolal silnou nevoli, protože svět se nacházel zhruba v polovině celé pandemie. Řada jeho lidí pak i díky tomu začala přemýšlet o rovnováze mezi pracovním a osobním životem. Tesla jako automobilka má hodnotu desítek miliard dolarů. Aktuálně ale řeší extrémní propady tržeb, a to i na trzích, kde ještě donedávna byla nejprodávanější značkou. Mnozí kritici to spojují jak s levnější konkurencí z Číny, tak se samotnou osobou Elona Muska. Řada zájemců o elektromobil už několik let nepřemýšlí o Tesle jako o jediné možnosti. Další příklad je Twitter. V roce 2022 ho Musk odkoupil za 44 miliard dolarů. Jako ambice uváděl, že sociální síť je především ve státech jedna z nejvlivnějších, ale že jí chybí svoboda projevu. Po nákupu síť přejmenoval na X a začal implementovat změny, které řada uživatelů kritizovala a podle mnohých kritiků to začalo vypadat jako pokus o ovládnutí myšlení ostatních. Dnes se tomu říká exodus z X, kdy se celkový počet uživatelů snížil o zhruba 9%. Podle kritiků se síť stala toxickým místem, kterému vzrostl počet botů, politicky ovlivněné reklamy a obtěžování. Mnoho uživatelů začalo přecházet na obdobnou sociální síť Blue Sky, která má v současnosti přes 30 milionů uživatelů. Toho si postupně začal všímat i samotný Musk, kdy v roce 2023 dosadil do vedení Lindu Yaccarino. Nedávno také vyšlo najevo, že Musk měl ze své současné pozice údajně využít svého vlivu k nátlaku na inzerenty na platformě X, aby zvýšili investice do reklamy na X-ku.
Pět demokratických senátorů pak mělo požádat ministerstvo spravedlnosti o vyšetřování, jestli to může vůbec udělat. Jeden z dalších milníků neúspěchu byly virtuální měny. Jeho ambicí se později ukázala spíš jen podpora, než zakládání vlastních měn, a to zejména v letech 2020 a 2021, kdy Tesla investovala 1,5 miliardy dolarů do Bitcoinu a oznámila, že si novou Teslu budeš moci koupit i přes Bitcoin, který není dohledatelný. Nikdo by tak nevěděl, kde nový majitel přišel k penězům za Teslu. Krom velké pozornosti o měnu to vyvolalo enormní zájem o těžbu Bitcoinu, především k jeho získání pro následný prodej za enormní cenu. Tato těžba pak přispívala k neekologické těžbě, a to kvůli zvýšené spálené energii za provoz serverů, kde těžba probíhá. Energie se vyrábí i pomocí uhelných elektráren a ty představují zhruba 40% podílu na světovém znečištění. A právě to odmítala řada lidí, kteří chápali Teslu jako ekologickou značku. Musk po celé masivní investici do Bitcoinu v roce 2021 oznámil, že Tesla již nebude přijímat Bitcoin jako platbu za své vozy. Celá akce ukázala na fakt, jakým způsobem Musk přemýšlí o svých krocích. Následně totiž toto oznámení způsobilo zhruba čtvrtinový pokles hodnoty Bitcoinu a následnou nestabilitu samotné měny. Dokážeš si představit, co se stalo s tou 1,5 miliardy investovaných dolarů, která tak rázem ztratila čtvrtinu své hodnoty? Něco podobného je i s jeho podporovanou měnou Prolit, jako to často označuje, s Dogecoinem. Prý původně vznikl jako vtip, ale s jeho podporou měna nabrala popularitu. V roce 2021 se Dogecoin dostal na vrchol popularity, kdy Muskova podpora vedla k dramatickému růstu jeho hodnoty. Ambice o využívání měny se nakonec nenaplnily, a to především kvůli nízké transakční kapacitě a problémům s upravováním blockchainu. Právě to znemožňuje masové používání na reálné transakce. Dogecoin se tak stává spíš symbolickým aktivem pro Muskovo širší pojetí kryptoměn, než nástrojem pro skutečnou změnu finančního systému. Aktuální hodnota při tvorbě tohoto videa byla něco pod 5 korun a od konce roku 2024 hodnota měny stále klesala. Popularita je výrazně závislá na Muskových tweetech a mediální pozornosti. Zde byla ještě kapitola o aktuálním dění ve Spojených státech. YouTube mi video omezil z důvodu možné podpory amerických voleb, ačkoliv to tak nebylo. Na videu jsem pracoval 5 dní, proto ho zveřejňuji bez této problematické kapitoly. Tu nechávám v původním, odkaz je v popisku. Co si myslíš ty o Elonu Muskovi, jeho projektech, myšlenkách a činech? Je podle tebe vizionář, nebo má jen štěstí na lidi kolem sebe? A používáš nějaké výrobky jeho firem? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, pomoz mi s růstem tohoto kanálu. Dej prosím like, sdílej dál a začni mě sledovat pro další obsah. Koukni i na další fakta v tomto playlistu, například co je uvnitř černé díry, anebo jak Čína kupuje Afriku. A jednou za měsíc vydávám videa, která jsou víc do hloubky.